takový zatím provizorní, ale pracuje se na tom. Dělal jsem to teď při práci, mám na to cca 2-3 hodinky, protože jdu na noční, stál jsem po noční, tak jsem to tady zatím jen tak na test provizorně udělal. A o weekendu to tady doladím, dám si tady za sebe takhle tamhle do toho prostoru někam možná, nebo někde tady si dám knihovničku her, ze který budeme vybírat, co budeme streamovat. A všechno to zase posuneme trošku na vyšší level. Takže tentokrát už máme dvě kamery a díky tomu budu moct o weekendu dělat konečně to Lego, jak jsem sliboval. Tak jo, ale dneska nejsme u Lega, dneska tu máme Agenta 007 Quantum Solace. Už jsme si jeden streamek z této pecky dávali a nebylo to vůbec špatný, takže se na to docela těším. A myslím, že nemá smysl to víc okecávat a tady tu šupu si jdeme vyzkoušet. Tak jo lidi, ještě jednou vás zdravím. Pohodlně se usaďte, doufám, že se budete se mnou skvěle bavit a jdeme na to! Tak, já si ještě zapnu tady nahráváníčko. Opla. ...007 Quantum Solace. Odložím krabku od hry. Zapnu vám samozřejmě zvuk ze hry, na to nesmím zapomenout, to se mi občas stává, takovýhle faily. Že zapomenu třeba zapnout zvuk ze hry. Odložím myšáka na zem, ještě to nemám takový dořešení, tu myš pokládám furt na zem, je to takový napůl provizorní, ale to se postupem času vychytá, takže press start button, ulťák, single, continue. A uvidíme, co nás dneska čeká za masakry. Si zapnu vibrační na sluchátkách, mám vibrační sluchátka, měla by škoda toho nevyužít. Bonds on the roof of the science center. Jsou to skvělé efekty. And Dimitrios? All the data confirms Bond's report. Dimitrios. Jinak je mi jasný, že asi moc lidí takhle brzo na stream nepřijde, ale bohužel jak mám novou práci, pak se to nedá nějak moc jinak stíhat, jo. Je to takový. A když budu mít odpolední, tak vůbec ty streamy budou muset být brzo. To jdu od 2 do 10 do práce, jo, tak budu muset ty streamy začínat před druhou hodinou. Hele, jakýsi frajer, tak ho hned tady uklidíme. Ta odezva se mi nezdá jako úplně ideální, nevím co to je. Nedělal jsem tuhle misi už. Ty vole. A už je alarm! Tady se dá nějaký cover, jo, to je dobré, tenhle cover systém, jsem na to zapomněl. A teď nevím, jak se z toho dá střílet. To je cover. To byl granát. Teď se z toho coveru nedá střílet. Jsem takový lamák nebo co? Teď, teď byl zásah. Je to parchanti. Něco takovýhle už jsem dělal, takovouhle misi. Ale bych potřeboval jejich náboje. Vyčištěno. A zatím mám nábojů dost. Cover, a proč nejde? A teď z toho coveru jde střílet, to je zajímavý, ale předtím to nešlo. To byl nějaký bugísek. Mám si to vzít. A já se tě nechám tady tu. O, ale tady to by nebylo špatný. Čím se mění zbraně?
To je objectives. O, tím si můžu nasadit sundat tlumič. Vemu tady tu zbraň. Něčím se musí dát měnit zbraně. To je granát. Tímhle se mění zbraně. Já zase, než se do toho herně dostanu. To je tak, já vždycky rozjedu hodně sérií. Pak to na měsíc odložím. Takhle to dopadá. To nevadí. Taká temná atmoška. Někomu tady zvoní telefon. Tady jde otevřít ty dveře. Tady já mám nic. Tamhle mě to ukazuje nějakou misi. A tady jsem byl. Tohle. No jsem přišel, já jsem tady něco asi zapomněl udělat, ale nevím co. To se vracím úplně na začátek. O, jakýsi hacky, co to je, ty vole, jak se to hackovalo. To je jednoduchý systém hackování, ale zábavný. Tak pojďte, hoši. Akorát mám zase trošek posunutý zvuk, takže to budu muset... Asi to, já se musím resetovat tady, to je. Já bych taky trošku zainvestoval do těch pevných disků, no, je to takový. Teď už to budu mít v cajku. Používám starý jetý pevný disky. Wow. Já mám od inteligence asi nepobral. Teď už to běží svížnějíc, tak mám. To máš za problém. Pojď mě to říct. Myslím, že už nikomu nic neřekneš. Hele, dveře se mi zavřely. Co to je? Já tady nemám moc nábojů, takže asi... Asi vemu tuhle zbraň. Která je ovšem úplně k hovnu. Ale je v ní aspoň dost nábojů. Hej, tady čude zavřeno. Mám jí tudy? Ty vole. Ty vole, a oni jdou po mně a... Ty vole, teď zase tuhle pasáž půjdu znova. Do prdele. Ne, naštěstí asi dobrý. Běž opředu. Hele, dal jsem to. Takový super mini hry. Co tady?
Warning. To je. Tady se mě vrátka neotevřu. Jsem si pomohl. Tady taky ne. Kam mám jít? Tady mám vyskočit. No já s tadyma jsem přišel, si myslím. Co tam bylo? To zase bude nějaká úplná prkotina. Mám ji tady zpátky. No zase bylo. Do té kavry, jenom že se můžu krajit. Ty dveře nebo něco tady musí otevřít. Tyhle bomby jdou rozstřelit, ale to mě asi nic nevyřeší. A já mám ji někde tady. Támhle! Lol, to jsou takový složitosti občas. Ale my jsme na to přišli. Wow. Tyva, tohle to je pěkný. Wow. Jo, tady bude těžká přestřelka. Bude zvělá hudba tady. Kam mám jít tady nahoru? Proč jsem jel tím lanem dolů, když mám jít tady nahoru? Jaký je smysl? Tady se nedá jít. Ne, musím jít tady. Já tady to hacknu, co to je? No, budeme hackovat! Tak pojďte. 3, 2, 1, start! Nic. Nic. Teď. To je o trpělivosti hodně. Jo, jak to nestihnu tak rychle, tak to je v háji. Ještě jeden! Je to tam. Nejsou ty hacky tak těžký, ale to možná bude těžší a těžší, uvidíme. Co? Já ti dám, že je clear. Za chvilku to tady bude clear. Jdu to tady vyklírovat. Čistící a uklidová služba. Haló, je tu někdo? Jdu vás uklidit. Pane, vy chcete uklidit? Dobré. Zase jich tady tolik není. Tady na to se mě líbí, že prostě mají jakoby reálně HPček, že to je nějak v tom Crysis, že do těch ufoňáků vysebou 10 zásobníků a furt žije. Tady prostě mu nasypu dávečku a je dole. To mě na tom baví. Je to takový svěžnější, jakšnější. Ty vole, to je to bylo, co to měl za to? Za sapík, ty vole. A on tenhle škorpík taky docela dává. Jako nevidí přesně na dálku, ale tady do té budovy je asi úplně to pavka. No já si vemu tady tu. To mě bude vyhovovat víc. A jaký náboje tam jsou. Třeba od nich ještě nějaký náboje vemu.
Je takový lepší, no. Tohle to bude silnější, kana. No, tady mu stačí jedna rána a je dole. Ahoj, kámo! Chci s tebou promluvit. Ty tady rozbíš okna! Jo. Co? Mám tady ty kancly vyčistit? Mám zase nějaký phone? Zase mi někdo volá? Ten tak žádanej, furt mi někdo volá? Dobrý náboje. Musím se podívat, kdo mě volal. Ale co když střelím tady do toho? Namakaný pecka. Tak jo, ale tady mi někdo volal. Všude tady ležejí mobilní telefony, zajímavý. Jak mám otočenou tu kameru, tak je otočený i to logo PlayStation, to vypadá docela zvláštně. Čajíček. Miluju čajíčky. No bla bla bla, co jsme si přečetli? To koše, máte vynešený koše. Oh my. Tady vejtahem se někam jeden projet. Cover. Si prej ne. Taky ne. Lol, to zase bude zjišťování, kam mám jít. No, ale mě láká ten vejtah, já si myslím, že tam vejtah. A nebo tady. Vejtah, blikace. Blikoce. Wow. Musím si nahackovat vejtah. On se nezdá, že bych měl zapít vibrace. Tak kam jedem. To jede samo a nemusím ani smačkat? Je telepatický vejtah, sám ví kam chci jet. Ty vole. Rychle les ven, ne? Nejde vylíst to. To se mnou spadne. Co je? Rychle, rychle, rychle. Stej se to utrhne. To je naskriptovaný a až... Až já si něčeho chytnu, jak to urve. Haha, to jsem to přesně věděl. Ale becka. Toto automovka. Ty vole. Tam nemá někdo raketomet, ne? Ty vole. Ty agenti 007, to jsou dobrý smažby. Tady ty bondovky. A tam ještě nějaký bondovky na PlayStation 2. To bych chtělo asi taky vytáhnout, to zasmažit, to vůbec to není špatný. Hudba, atmoška, všechno ty jo šupá. Kam mám? Se proběhnu po schodech. Po tady tom incidentu s výtahem za to možná budu rád i za schody. Tudu. Pojďte, hoši. Jo, tak to je vymakaný. Bílej hit je jakoby... Že jsem ho trefil. A červený, že je dead. To je tak luxusně udělaný. Kámo, trčela ti hlava, neumíš se maskovat. Trošku tam ujáme ohňostroje.
Ty vole. To tady je za drony a za všechno, co to je. Tady neprojdu. Schořím! Musím tady přeskočit, ne? Hoši, jdete na grilovačku? Tady všechno hoří. Jdete si opít z busta? Já myslím, že vy už si toho moc neopečete. Ale checkpoint. Tak to je pohoda. Že nebudu muset dodělávat celý mise, protože já jdu na noční, takže nemůžu nějak moc přetahovat. Proto jsem zvolil i tuhle hru. Musím volit nějaký hry, které mají rozumný checkpointy. Že nemůžu opravdu přetahovat, musím ten stream dát 2 hodinky a konec. Ty vole! Já mám kritikál, ale já ani nevím, odkud po mně šije. Tamhle. Zatím za vrtulníkem, ne hajzl. Nic, je nejvyšší čas vstát a jít to tady proskoumat. Ale už jdu další. Potřebuješ krytí? Myslím, že už nepotřebuješ, když jsi za chvilku mrtvej. A tamhle mě jeden oběhl, to se mě vůbec nelíbí. A tady je přede mnou ta flaša. Jaký vůbec tady? Já jsem hlavně trefit tu flašku, nebo se prolítnu až do vesmíru. Tam říkal, že mě oběhl. Tady ještě jeden frajer! Už není. Ty vole, jaký kritikál. Ty vole, to přepnul jednotlivý výstřely, nevím, jak se to dělá. Co to dělá? Co, tam dávám tlumič. Full auto. Tak. Bomba. Ojo, ještě se to tak přepíná, když se kraju. Tady ale úplná tma, tady nic nevidím. A já mám jít tady. Nebo mám jít tam nahoru? Ne, tudy mám jít. Tady to. Co? To mám nějakou jinou gunu zas. Jako M14. Ale dobře dává. Já jsem si ani neskontroloval, jestli mi ten stream jede jak má do prčic. Špatenka. Bonds departed the science center. Probably why. Dejte mi minutečku, já si to prokouknu. Yes, Bond. To třeba ověřit, zda všechno jede. The airport's evacuating the officers at the back of Terminal C. There's a report of fire. It's a false alarm. There's no fire. It's a diversion. Something else is happening. Dimitrios would never send a man alone. Mr. Srezu. We'll have to deal with them first. Všechno jede. Pohoda. Miami Airport. Letíme na dovolenku. Končila korona. Letíme do Chorvatska. Na typickou českou dovolenou. Mám jenom tohle. Nějak vám tady prší, hoši.
Wow. Ještě nevím, čím se mění. A já tam ten tlumič nechci. Budu tady hrát na trapáka tlumičovýho, já prostě přijdu a... let's go, tak pojďte. Čekám na vás. Ty vole. To nějaký terminátor si silný. Si na něj kleknu. Tady ta zbraně baví stejně nejvíc. Tady ty devítky. Za rohem. Přebíhaj, tyjo, to je celé jako masakr. Už nikam jdeš, kámo. Oh. Děká asi mrtvola, proč? Čím se mění ty zbraně? Já v portu nejčím se mění ty zbraně. Single shot. Já nemám snad jinou zbraň než tohle. A tohle nemůžu vzít. Nemůžu, to je divný. Aha, tímhle se mění zbraně. Ještě mám tuhle tu. Oh, jaká kolimátorovka. Dáme si jednotlivý výstřely. Tady se jít nedá. Tady taky ne. Musíme zjistit, kam máme jít. Tady do exitu. Tady. Něco tady slyším pípat. Kameru mám zlikvidovat. Můžu z ní vzít nějaký data. Kamera pípá nějak. Wow. Asi nebyl úplně nejideálnější nápad. Pustil nějaký alarm. Tady je ten mrtvolák. Má s ním asi nic. Tady něco. Už budou těžší hacky. Tak co je rychlost jak blázen. Tak co tu? Hack! They've shut down the server. You'll need to find another terminal so we can finish rerouting the network traffic and get the airport security systems back online. My hack shit. I'll catch up. We've got unauthorized activity on one of the servers. Tak co, jsme to hackli? Checkpoint. Super, aspoň tak. Sorry, kámo. Připletl ses mi do rány. Let's go! Jaký ninjové tady! Hej, to dobře nakládá. Je tady zajímavě udělaný to kolečko, jak se stahuje, když umírá. I ten kolimátor má takovou reálnou grafiku, co mi taky líbí.
je fakt jako pěkně udělaná hra, člověk si luxusně zastřílí. Ještě tam mám jednoho agenta 007. Na PS3, jak to si určitě taky dáme, protože tohle to mě fakt jako baví. Myslím, že můžeme vstát, my jsme to tady trošku pročistili. A tady další hack. Ty vole. Zkouší moji trpělivost. To je hodně na postřeh. Teď to se hacknem. Download complete. Good work, Bond. We're going to upload a data packet to your phone as soon as it's ready. A jaký tady mají herní ty myšáky. Čím se jde pryč? To tady mám. Luxusní koridorovka, jak se mi ty dveře zamknuly, to se mi líbí úplně. A pak tam si přemýšlím, kam mám jít. A mám rád takovýhle koridorovky. To je to pravý retro. Tyhle ty starý koridorovky. Co? Čau, Daniel. Čau, čau. Přišel se podívat, jo, jak se máš? Máme tady tuhle skvělou pařbu. Jamese Bonda. Neskutečně mě tahle hra baví. Na to, jak je to starý. Tak ty mechaniky a jak to funguje, je fakt bomba. A je to prostě taková luxusní svižná akce. To prostředí, jak je zničitelný a všechno, to je bomba. Dokazuje to jednu jedinou věc, a to sice, že se na PlayStationu 3 dá furt úplně luxusně zahrát. Mě zas volá. Co záhadný, všude se tady furt válej telefony, furt někdo volá. Ale musíme zjistit teďka mu jít. To je jediný takový, co mě tady trošku vytáčí, že člověk čas od času zabloudí. Jdeme hackovat. Tady to už bude brutální, těžký hack. Jo, úplně na pohodu. Ajajaj. Budou problémy. Zkusím ty hasičáky sundat, co se stane. No je to neprůstřelný. Já myslím, že tady hoří, hoši. Já myslím, že bych se měl krajit trošku víc. Ty si hrá s hasičákama. Co je tohle tam? A nic zásadního to nedělá, ten tlak. Má efekt. Ty vole. Ale nechci dávat tlumič. Trošku změníme kalibr, hoši. Trošku jiný domlouvátko si na vás vezmu. Já jsem lama. Aha. Tady to bude složitější. Co je? Sně v oběh, jo? No je to svižná akce, ale když je tady hodně, tak je to těžký. Já myslím, že oni tam hodím petardu.
Jedna byla málo. Tyjo, ty znáš tyhle ty starý Bondy? Hrál jsi to? Právě že já mám těch Bondů strašnou hromadu. Na PS2 mám snad 3 nebo 4, tyjo. A na PS3 mám taky ještě minimálně jednoho Bonda. Nevím, jestli to je novější nebo starší díl než je tohle, ale minimálně jednoho Bonda ještě mám. A vůbec to nejsou špatné hry. Co jsme mohli stávat? K čemu jsou ty hasičáky? Ty nic nedělají. To teda ten dobře bouchnu. Ty vole, teď nevím, kde jsou. Aha, tady dole. Pěkně nepřehledná pozice tohle. Strašně se mi líbí, jak je tady to prostředí interaktivní, který všechno vybuchuje, všechno se ničí. To je na tu dobu něco neskutečně luxusního. To je, pročistil jsem to. Wow, asi ne. Vrhám. Ah. Já nevím, kudy se dostanu dolů. To nedržím, musím vyčistit tady. Jo, airport, tady se odbavují nějaký zavazadla. Ty vole, tam jich zádu je, co to je? To nedám. Já jako ty filmy neznám, tak já vůbec nevím. Já se v Bondovi vůbec nevyznám. No tak tady to bude hodně těžký. To vyřešíme takhle. To se jich pár zbavili. A tam dolů nemůžu chodit, já tam se nejdřív vyčistit. A když už jsem ty Bondy rozdělal, tak bych asi mohl hrát všechny díly. Mě bavilo dokonce Bondy na PlayStationu 1, to byl taky dobrý Bond. Aha, to je jenom zavazadlo, to nejde rozstřílit. Na PlayStationu 1 byl taky dobrý Bond. Mě tady matou ty zavazadla, jak jezděj. Pak vypadá jak nějaký nepřátelé. Že se soustředím na každý pohyb. No jo, jenže já teď dolů musím jít. A jak teď slezu dolů? Hele, už si tam vyběhli. Tak je budu snipit tady odtač. To je tady dobrá pozice ke krytí. Wow, těch naběhlo jak mravenců. Ty vole, oni jdou za mnou. Tak si tady na všechny počkám. No to kdybych tam naběhl, tak to v životě nemůžu dát. Nebo aspoň ne na tuhle obtížnost. To je na týhle taky pěkný, je to relativně smyšná smažba.
Ale dost taková realistická, že pár zásahů a seš mrtvej. Přitáme zády. Ukaž tu palici. No, střílí z pozakrytí. No jak je netrefím. No tak. To se nás neukazuje. Teď! Máš se spočítaný hoku. Snažil se, ale márně. Myslím si, že teď už tady bude čisto. Nebude. Většinou, když nějakou takovou vlnu porazím, tak bývá checkpoint. A co kdyby se checkpoint zatraceně hodil? A já mám jít někam tady dozadu, ne? Tamhle zase hraje telefon. Píšeš to špatně, ale možná to ve sbírce mám, já nevím. Já mám snad skoro všechny bondy na PlayStation 2 a 3. Já se musím podívat, kolik jich bylo a budu jim se sehnat všechny. Pokud jsou všechny alespoň trošku dobrý jako tohle, tak by to za to stálo. Aby tu sérii měl kompletní. Co je? Tady se stejně nikam nedá jít. Nejde obejít. Přeskočit ten plot. Plot bude přeskočit. Líbí se mi i tenhle styl krytí, to je taky hodně pěkný. Že si můžu zamířit krásně v krytu a bum bum. Ty vole, granát, ale to snad nebude umět. Wow! Oni mě zničili ten cover. To mě stipe ten z vrchu. Ale já ho nevidím. Tamhle zádu je. Já to jsem si ani nevšiml, že tam nějaká bomba nebo něco bylo. Je to čistý? Není. Tak tohle to byl profi zásah. Ty vole, ještě slyším někdo. Hodila by se tady nějaká mapka, abych měl trošku přehled, kde jsou. Ještě není, koukám všemu konec. To je dobrá akce. Do přestřelky tady není nouze. Ale já se to tady potřebuji pročistit, než půjdu na ten žebřík. Kdyby mě z toho žebříku sundali. Ty, jak to je krásně naanimovaný, jak po tom žebříku leze. Čisto. Ta hudba, všechno. Jo, ten nějaký jsem zkoušel z třetího pohledu. To vím, že tam mám, to 100% mám, ale jestli to byl nejlepší bond, nevím. Mě zatím nejvíc baví tenhle ten, jo, ale je fakt, že jsem v ostatní nehrál, tak já nevím. Ty vole. Tenhle ten mě teda opravdu baví.
ty vole, obíhaj mě. Tenhle ten je taky částečně z třetí osoby, to se mi líbí, že když také střílím z pozdra kávru, že se to přepne do třetí osoby, to je hodně luxusně udělaný. To v moc hrách také nebejvá, to vidím snad jenom tady. To mi jde naproti! Je divný, že se o téhle hře nikde nemluví. Že to je úplně taková neznámá hra, já jsem o tomhle Bondovi nikdy neslyšel. Explosion katastrofy. Třeba bych nějaký náboje, hoši, jste ale něco museli mít, nějaký zbraně. Nikdo nic. Nikdo asi nic. Je jedno, nějak dáme. Ty ve, zase starý telefon, asi mě někdo volá. Tak až tohle dohraju, tak určitě jdu na dalšího Bonda, to je úplně tutovka. Tahle ta série si zaslouží více pozornosti. Ty vole, a já nemám moc nábojů. Ale tak mám víc zbraní, jak to nějak dáme. Co tady děje? Co je tohle? Get ammo! Super! Tak můj problém je vyřešen. Tak se můžu krásně krajit. Nějaký boss nebo co se děje? Tady někdo po mně jde, já nevím odkud. Tam vidím nohu. Aha. To je dostal, ne? Ty vole. Objective is complete. Tak to bylo easy. Jo, další trofejka, tady je za každou misi vlastně trofejka. Aspoň já skáču nějaký trofejky. The bomber you killed worked for a man called Lechief. He's a private banker to the world's terrorists. Lechief shorted the stock, believing he'd make a fortune after he destroyed their prototype. Instead, he lost over $100 million of his clients. $100 million, no to by se hodilo. Tak to je nádhera. Jak je tady to prostředí různorodý. Ty hele, ten jdeš za tím oknem. Hele, na to, jaký to je retro, jak to je stará hra, tak to je dobrá grafika. Our government will have directly financed terrorism. You don't think this is a very good plan, do you? So there is a plan. I thought we were risking millions of dollars on a game. To vypadá pěkně, no. I also heard that in poker you don't play your hand, you play the man across from you. But of course I won't be playing. Z jakýho to je vůbec roku? Quantum Solace. No. Ty 2008. To je pěkně stará hra 2008. Good night, Mr. Bond. Jdu spát? Tak je tady v kufříku. Luxusní vlak. Jo, zase tady telefon. Nějaký čip si rozsypaný, jde ten telefon? Tady. Hmm.
Tohle má nějaký šampáň o kalbu. Tyjo, to je tak pěkná různorodá hra. Kam mám jít? Na druhou stranu. To mě občas tady jako vytáčí, že nevím, kam mám jít. Mám jít na záchodky. Aha, tady mám jít. Ale tady už jsem byl. To říkala good night, jakože bych měl jít spát. Tady budu mít někde schovanou gunu. Bez tak, takže... Musím jít tam, anebo pokecat tady s týpkama. Nebo tady mám někde vlastní kupéčko. Tak jak někde pokecat? Tady! A záchodku, nebo u klidové místnosti, to je klasika. Wow. Cože? Hele, taky to mám. Nějak mě to úplně neuchvátilo ta hra, ale asi bych ji taky mohl zahrát. Co se děje? Já musím dát dolů ten tlumič. Třeba by mě to chytlo, já jsem tý hře nedal moc času. Zažil jsem lepší hry na PS2, tak jsem se tomu tolik nevěnoval. Díky Kubo za odběr, díky. Jinak ahoj, zdravím tě na našem streamu. Určitě bychom Black taky mohli dát, no. Když těch her já mám tolik. A ono se to takhle těžko na těch streamech domlouvá. Já už to pak zapomenu, co kdo chtěl vidět. Jo, tady máme zase nějaký telefonek. A zase jdeme dál. Ty vole, to je mazec. Wow. Jsem asi nechtěl úplně spadnout dolů, jsem chtěl jít dál. Kde byl ten žebřík? Ale nevím, na kterou stranu mám jít. Tady asi. Tady se dá projít, nedá. Já mám jít tady. Ale ne! Já tam nechci. Tak mě to zabije, ne? To jdu špatně. To mě na tom mrzí, že občas nevím, co po mně ta hra chce. Možná to bylo v té SMS-ce, no ale... Tohle mě zabije, tady neprojdu. Mám skočit na druhou stranu. Zkusím to. Třeba to bude jistá smrt, ale zkusit to můžu. Hele, žiju. Objective complete. Dobře, fastujou, hoši. Hoši, vy asi nevíte, kdo jsem. Já jsem 007. A toho moc nechcete provokovat. Já už nemám moc náboru, já si jemu tuhle. Třeba se někde krejt. Ne, to zase, ty vole, to ovládání, to je někdy, ty vole.
Ale to není tou hrou, to je mýma křivejma rukama. Hele hoši, já vám to vysvětlím asi takhle. Potřebuji opustit ten cover. Jo, tohle jsem potřeboval udělat. Zajdeš mu tam na ten hasičák. Odlíďte tam, já ti tam trošku uhasím. To je jenom jako mlha, aby prostě oni na mě neviděli. Tomu rozumím. To je jako smoke granát. Už tady zase nemám náboje. Ale na vás to ještě dá, hoši. Jo, dobrý. Náboje. No, ono se to říká asi kvůli té grafice a kvůli těm mechanikám, jak bylo to prostředí zničitelný. Ale mě tam asi spousta her přijde lepších, no. Ale to je věc názoru, no. Jak přebíhají furt, tady budou přebíhat do nekonečna. Co to je? Ty vole, ne. Já jsem tak levej na ty ruce. Telefon, dobrý. Budu se trošku vyhýlovat. Les potom. Cover. Tenhle nebude přebíhá do nekonečná, to je nějaký bug. Já zkusím sundat, až poběží znova. Dostal hit a už neběží. Potřebuji opustit ten cover. On se pak tak rychle rozeběje. Co je? A tak tohle už si myslím, že není rukama. Hej. Ještě hitnu tohohle, schválně, abych ho chtěl sundat. Ale hitnu jsem ho. A hej, teď potřebuji tady dolů. Hurá. Get tam, o. Ty vole, odkrkání poměru. O, ten matec jako mě nevěděl, jak se snaží prostřílet celý ten vagón. Vidíš, tady v té škvíře by mě mohli vidět. Tyjo, tak to je bomba, to tady je zničitelný krásně. A tak. Jo, to je kytka, já myslel, že to je to, že to je od flašky. Pod plynovým.
uzávěr. Co to dělají? Oh, to chce přeříznout. Tak to ne, kámo. Musím jít dopřeději, rychle. Furt tam řeže, Parchant. To zkoušíš, to zkoušíš. Už jsi dořezal hoku. Ty vole. Mám to stihl, Parchant, to je naskriptovaný. Si vezmeme náboje. Já musím skákat rychlejc. Tady je poslední. Já se na to budu muset víc rozeběhnout. Ty vole, teď ho nemůžu dát, ani za boho ho nemůžu dát. Nebo jsem to měl nechat takhle? Asi ne. Ne, já to musím rychle přeběhnout. Ale myslím si, že takový třeba Medal of Honor byl pro mě asi lepší zážitek. Teď jsem to dal. A doufám, že tady bude checkpoint. Checkpoint, super. Co teď ale? No, aspoň, že tu je checkpoint. Ty vole. Wow, to je pecka, co? Jsem čekal, jestli mě všimnou. Se tam zasek, zase jsem to odpojil a zase jsem se zasek, to není fakt možný už. Ale naštěstí tady je checkpoint. Některé ty pasáže jsou gameplayově hodně těžký. Jako vím, co ta hra po mně chce, ale někdy to províst je peklo. Tak, teď to odpojím. A rychle přeskočit. Je tam Parchant.
Já si pro zaberu. Ty vole. Už nemám skoro náboje. Použijeme možná na chvilku tohle. Ty vole, přeskakou z vlaku na vlak. To je bomba. Možná tohohle týpka zrovna chytám, ne? Ne. Ne, to už jsem asi u lokomotivy, takže já taky budu muset přeskočit na druhou stranu. Wow. Tam by se mi líbily nějaký quick time eventy, máš třeba kříže, kolečko, trojúhelník a takový. Ty vole, to někdo přežil. A to tady mám hrozně tmavý, tak vůbec nemám přehled. Ty vole. Jdu tam střední opravdu na slepo. No mohl bych ten Black zkusit, no. A ty ho máš dohranej, Black? Ještě tam je. Tyhle, to je úplně tmavý, já ho nevidím, vůbec ho nevidím. Teď. No, kolik mě to stálo nábojů. Teď je ten hasičák dobře vylákal, teď byl aspoň k něčemu užitečný. Ty nevím, proč se tady takhle vykláněl. Z telefon. Tak pojď. Já nevím, jak vy to vidíte na tom streamu, ale pro mě to tady je hrozně tmavý a nepřehledný. Možná by to chtělo trošku zvýšit jas, ale nevím, no. Ty vole. Tady opravdu nic nevidím. Zase se jdeme podívat ven na střechu. Ty vole, tunel. To bylo tak, zase tady hovno vidím. Kámo, já myslím, že jsi měl zůstat dole. Ty, jak to je nazvučený, jak je hned ticho, jak slezu dolů, jak se ten zvuk změní. Tady zase telefon. Všude telefony. Co tady? Tady mám něco splnit. Ne, mám jí tady, ale to je zavřený. Tak
Tak asi po vrchu dál. Tady se nedají. Co to zas po mně chce? Tady nic k zmáčknutí není. Tady u toho něco není. Odpoj taky nejde. To je krytí jenom. No tak to mě aspoň poradíš, tak to já ho někdy dám a aspoň mě poradíš. Tady by se rada očividně taky hodila. Já jsem šel tady dolů. Sebral jsem jenom ten telefon. A nic jiného tady není. Podle mě by se tohle to mělo otevřít. Nahoru skočit nejde. Tady taky nic nejde. A tady mě zabije elektrika. Aha, tamhle je okno. Do prčic. Wow. Ty parchante. Flash, jo? Hoši, já myslím, že chcete tohle. Aha, nechcej, nemám granát. Zkusíme tady tu devítku. O, to je jaká to? Rychlopalná. Je to zajímavý, ale nic pro mě. To si vemu tady radši toto. Hutchinson. Jaký retro rádio tady mají. Tady na blízko by to mohlo být smrtící. To pak zase jdeme nahoru. Ty vole. Teleskopíček. Já ti dám teleskopíček, Goku. Škoda, že to je jenom X-ko, že tam nejsou. Jo, jsou tam jiný tlačítka. Ale by byly rychlejc třeba, mačko. Ty vole, ty vole. Dělej, dělej. Tak ten se asi dobře prolít. A jestli ty jsi ho dvakrát ohrál, tak toho musím dohrát taky. A co jsi měl vůbec jako nejoblíbenější hru na PS2? Until now, someone's beaten us to the sheaf. Obano's men took him. They're at the casino. Obano lost millions. Kolik máme? Hodinu 14. No, ještě chvilku máme. Casino Royale. Jdem si zahrát ruletu. You can tell him yourself. Move. Ti teroristi. You'd best move quietly. Obano's taken over the floor. His men will be everywhere. Tak, já trošku pořešíme tady, jo. Kámo? Bum. Kámo? Ta hudba jak spadl dolů. Who was this man? A bodyguard for Le Chiffre.
He was alone? He was when I killed him. You're a true soldier, Bessie. Bodyguard, kde, a? Tady máš bodyguarda, hochu. Ono se to dá hrát dost stealthově, no, to je taky pecka. Ale já na ten stealth moc nejsem. Ještě to zbraň tohle. Tady z toho si sundáme ten tlumič, to já tam nechci. Tady ho zatím nechám, když už jsem to rozhlekle stealthově. Tyjo, ten výhled. To je mazec. To on skáká dolů tam. Masiro, co to je? Nenabízí mi to skáka dolů. Aha, něco tady. Taky ne. To je zas takový, že člověk neví, co tady má dělat. To je jediné, co mě na té hře mrzí. Někde nahoru vylíst. Ne. Tady potýřím se. Tady potýřím se. Obano did not come this far to be disappointed. He will get our money. And if there is none to be had, then what? Then even I feel sorry for the chief. Hezky, jak to je udělaný, že já vidím, jak oni jsou vevnitř. Ty brďo. Ale teď vidím, že on se kouká z okna ven. No to je pecka. Ale teď odešel. Op. Bond, we've located Obano's room. Not now. It would be much faster just to kill this machine. Má tady všechny pokilin. No já si nesmím je pokilit, to je prostě stealthovka tady. A je po stealthovce. Action! Možná se to mělo řešit v poklidu. Na to už je ale trošku pozdě. Vaše, já myslím, že už tohle tam nepotřebujem. Takže už vám můžu nakládat normálně. Ten telefon mělo už vytáčí. Tady je. Někde šachtou nahoru. Já ty telefony ignoruju, ale ono mě to možná ukazuje, kudy kam mám jít. A já když pak nevím. Tak tam mám jasně ukázáno. Kudy mám jít? Objective complete. Někde nahoře nějaká šachta. Ale to nebude tady v té místnosti krásný, to bude v nějaký údržbácký, někde tady. Tady bude někde nahoře šachta. On to byl v tom telefonu, ne? Tady zatím nic není. Tady zase budem bloudit. Tam jít nejde. Ne, tady v koupelně není. Můžeme jít na záchod? Nemůžem. A tak zase půjdeme dál po tom balkónu. Jsou složitosti. Někde tady, tady. Tady ta šachta není. Move card. Tanner. Obano's room is on the other side of the floor. That's where they'll take the sheath. Opravdu mě toto ukázalo, tata.
ten telefon, ale ještě musím zjistit. Jak se tam dostat? Teď si připadám jak Metal Gear Solid. Taky chodilo furt těma dle šachtama. Čau, čau. Tyvo. Nemůžu je tady odsnajpit. Wow, oni už mě vidějí, do prdele. Zrám. Ne, teď to pode mnou propadne, ne? Ne? Prdele, potřebuji jít ošéfit. Kam mám jít? Ta šachta nejde tady. Otevřít. Nejde. Tak tady za rok. Wow! Tak to je naskriptovaný, jak se to prostřílelo. Tak tahle hra je hodně promakaná. Cover. Ty vole. Tak to je těžká střílečka. Mě oběhne. Ještě, že vám relativně docela dost nábojů. Hele, oni jak používají ty tlumičky. Tady by mě granát nic nemusel udělat. Neudělal, jsem v kabru. Ty vole. A už mám jí ze zadu. Nech tady strašně moc. To už nebyl dobrý ten granát. Ty granáty jsou tady proto, aby člověk tak moc nekempil, no. To je tak ve spoustě hrách. Je to odůvodnění tím, že chtějí zamezit kempení. Ahoj Zero Point, ahoj. Jak se všichni hoši máte? Máte prázdniny, že? Ty vole. To se máte, můžete sedět celý den u her. Tyhle, jak se to sklidnilo. A možná si změním na jinou zbraň, protože tam nemám moc nábojů. A musíme zjistit, co tady po nás zase chce. Oh. Oh! Tak to budeme se vyřešit trošku skrytím. Oni jsou i tamhle nahoře, parfanti. Tě musím sundat přednostně. Ty, jak padá jak hrušky. Kámo, to si tam nech, to já nechci. Oj, tak mě to hitlo. Oni jak mají tady ty samopaly taky, tak jsou s tím silný jak blázen. Čistý. Není to tak CODčko, že to člověk projde nesmrtelně. A tady máte kameru. Ty vole, ty po ně půjdou. Bez tak.
si mě někdo všimne a začnou po mě střílet. Tell Obano there is trouble. He must stay in the ballroom. You are not coming. A dohrál z toho, to je bombová hra. I have a clear shot from the balcony. Go. Drbu na ně. Já s nima nebudu babrat. To bychom tady byli do zítra. Kdybych to hrál stýl tobě. Rambo! To je, má ta nesmrtelní šáně, už jsem myslel. Ty vole, tam je ten nějaký nesmrtelný. Mě dobře potrápil. Co ty kámo, neměl jsi nějaký náboje? Tady ta zbraň mě úplně nesedí. Aby to něco lepšího. Co tam ještě mám? Tohle? O, nějaká snajperka, to nechci. Já jsem nikdy nebyl dobrý snajper. Zas mi někdo volá. Nemám čas vedat telefon, tady se střílí. Odkaď, ale. Nějaká snajperka s tlumičem, to nechci. Jo, já mám jenom to teď, jo. Děláte prdel. Bez tlumiče a s tlumičem jí mám. Třeba nějakou normálnější zbraně, kde ten telefon, sakra. Tady. Pak se dozvíme v telefonu. Nic. Tu s tlumičem vyměním za... Vlastně nepomůžu, to je to samý. I know he's in the ballroom. Co to je za zvuky? Tak nějaký Robocop kdyby tady chodil, co to je? Tyjo, to jsem taky kdysi hrál a jde tam udělat ta platina, to bude hrozně těžký, ne? Ze Star Warsu. A máme tady hacking. To se musí dohrát na hard, ne? A nejsou tam nějaký multiplayer trofeje? Oh. Where are they? The chief's men. We have seen no one. They kept a dozen of our soldiers in the spa. We will take the chief to my room. The rest of you stay here. We must hold this place. Co tam mají za problémy, všechny postřílíme, ale dejte mi nějakou lepší zbraň, tohle to je úplně k ničemu. Čekaj, to potřeba nějak přeskočit, obejít. Kde se co otevřelo, já musím jít tam. Ty vole. Ty vole, tak to bude těžký s takovou na hovno zbraní. Tak. Teď uvidíte, jaký jsem mahovno sniper. Ještě tam někde. Ještě. Tam je to někdo zkouší. Survive the ambush, jo? Mám přežít. Když nemám žádnou zbraň cloudnou. Ty vole.
Ale oni taky nemají žádný dobrý zbraně, taky požádají ty tlumiče. To jde docela na pohodu a tady se střílí docela na velkou vzdálenost, tak tady tu snipu trošku využiju, ne? Wow. Je, škoda lustru. Ne, granát. Jsou hodně na druhé straně. Ale já mu to vysvětlím, tamhle přes tu plynovou bombičku. Škoda, že nejde ta optika sundat, to mě vyhovovalo. Oni jsou dole, a já odkud? To vám nespadl na hlavu ten lustr? Tyjo, hele, ty závěsy jak padaly. Cože? Ta hra má takový detaily. Fakt mě úplně překvapilo, jak spadl teď ten závěs. Asi jsem to vyčistil. No. Wow. Pak tohle bylo ochrup. Co vy máte, co máte za zbraně, že mi to nedává vůbec náboje? Ale nepřátelé tady furt jsou, tak asi jdu dobrým směrem. No a unlaší to obtížnost, tak to hochu. To nevím. Oh, zase tady máme Tekena. Jako mačetou tady machruje Parchan. No. Ty, já jsem to asi nestihl, nebo já nevím. Ten mě dostane. A má to spočítaný. Wow. Pěkný konec akce. Necháme běžet a já si myslím, máme hodinku a půl. Já běžně dělám ty streamy dvouhodinový. Ale jelikož už také na tu noční. Tak si myslím, že asi nahlíneme do téhle mise a budu muset skončit, abych se stihl ještě najíst a takový. Protože stejně už bychom asi tady tu misi za půl hodinky neudělali za necelou. Tak na to jenom nakoukneme a necháme si také tu misi rozjetou do dalšího streamu. O, co to je? To je nějaká bomba, nebo co to bylo? Bomba. Nějaký svetovaný, nebo co to je?
Jo? Vajndo Aston Martin. Ožralý, sfetovaný, hej. Tak to bude bomba, tak jo lidi. Myslím, že to bude hodně zajímavý. Já vám ještě ukážu dnešní novinku. Kde mám už konečně druhou kameru a můžu vás pozdravit takhle ze svého začínajícího studia. Myslím, že jsme si dobře zahráli dneska. Ta hodinka a půl bohatě stačila. Já také, když chodím do té práce přes ten týden, tak bohužel díl nemůžu. Až budu mít třeba denní, tak po tý denní to můžu trošku natáhnout, jo, nebo po odpolední nebo nějak tak, ale takhle, když jdu na tu noční, tak bohužel. Hele, tak jo, tak díky za lajky, díky za sledování, díky za všechno a mějte se. Čau, čau. Zase někdy u dalšího streamu. Ahoj.